Ahoj, takže můj coming out byl vtipnej, asi, kdy já jsem ve svých 15 letech sepsal takový sešit, kde jsem se přiznal absolutně ke všemu, k tomu, že jsem gay, jak si představuji, že bych to chtěl rodičům říct a úplně všechno. No a jednou jsem přišel domů a nikdo se mnou nebavil, tak mi to bylo takový divný, až nakonec mi to práskla ségra, že táta našel sešit, celý si přečet, jenže v tom sešitě bylo i porno, na který se teda asi taky kouknul, takže opravdu zjistil, o co jde, a naštěstí to všichni vzali v pohodě a bylo to dobrý.